Zdravím všechny své diváky a divačky a vítejte u pokračování z CTM mapy Baraya 3. Tentokrát si ani nespomínám, kde jsme to skončili. Ano, už si vzpomínám. Protože už je to nějaká doba, možná měsíc, možná i díl dokonce. Co tady máme za meče? Looting sharpness, Bane of Anthropods. A máme hodně plný inventář. OK, takže se zkusíme bojovat až dolů. Nebo k tamhle těm gastům alespoň. Snad nám to vyjde. A já nevím, jak ten díl bude dlouhej. Pokusím se snad co nejdelší, ale typuju to tak 15-20 minut, abych to stihl ještě dneska vydat. Dneska je pátek. Nepletuli se půl jedný. Před chvíli jsem vstával, takže s ním trochu divně ještě. Jako zvukem. A snad brzo budu mít ten nový mikrofon. Doufejme. Koukám, že tam jsou blazové. Jinak jsem si nainstaloval Optifine. Protože jsem měl problémy na nějakých serverech, jako je třeba Hypixel, kde je hodně hráčů, tak radši jsem si to tam přidal, aby to šlo lépe. Těch truhel je tady opravdu hodně. Já se podívám, jestli jsem v tom něco nenechával. Jsou tady hodně, ale brutálně hodně stejků, tak já si je tady taky nechám. Protože 11 stejků je podle mě zbytečně moc. Ale ještě bych si vzal jednu truhlu po případě, kterou tady nemáme. Takže to uděláme ještě jinak. Tebe zabijeme tím druhým mečem. Já se přijdu dostat tady níž. Tady jsou totiž truhly. Ježiš, to bude ještě prčat tam nedolu se dostat. Čekám, že to bude někde pod to lávou. To CDčko. Takže se tam zkusíme takhle dostat. Máme náhradní krumpáč, dobře. Dobře. Jak to je tady dělaný? Dá se takhle dostat někam dolů? Kdybychom si vzali takhle cobblestone a tohle se třeba vyhodili, protože to nebudeme potřebovat nikdy. Teď by to možná, ale jenom možná, mohlo být. Tak to vyzkoušíme. Takhle. A, perfekto. Přesně tohle jsem chtěl. Co nejvíc to tady osvítíme. A podle mě tam byla nahoře ještě někde truhla s torčkama. Ale už si taky nepamatuju kde. Zdechni. Tak, jdeme dále. Tam je dopadná zombici. Jako ty 1.6 by to mělo být o něco těžší. Protože se spavnují víc nahromadě, jakoby ty potvory. Spíš je zombici, no. Skeletony jsou zase normální. Takže ty naštěstí to. Jak to můžete slyšet, tak to je celkem halus. Jo, tuhle je tamhle, koukám. Tak tam se k ní dostanem. Počkat, vlastně můžeme schodit, co? Ne. Dobrý. Silný meč. Kolik krátka sharpness? Trojka. A looting taky. To je dobré. To je velice dobré. Uf. Ale hodně diamantů tady je. Do pytle. Máme dost dřeva. Já půjdu dělat jednu věc. Všechny věci si uložíme tam nahoře, vedle těch stejků nejspíš. Nebo já jsem v jakém patře? Tohle to je to hlavní, ne patro? Podle mě. Já doufám, že ano. Já to udělám jednodušejc. Všechno, co vyzbíráme. Uděláme si tady co nejvíc místa, takhle. To bude nejlepší. Tak, nadhra. Takže teďka tady vyházíme bordel. Tak. A ještě si děláme jednu záložní truhlu. A dokonce crafting tady sebou mám. Dobré. Ještě já jsem nad tím přemýšlel. Tak 8 přímo, nazdar, šup. Tak, co se nám bude hodit? Nějaké bloky, tutovka. Asi vezmu tenhle ten meč místo tohohle, ty je slabší. Jde mi náhodou. Máme koul, ale třeba to bych tam mohl udělat taky torče, když nám dojde brzo. No, 34 to by mohlo stačit na chvíli. Tak, co tu máme dále? Stejky, jasně, berem. Tady je další dřevo. A to bude asi vše, ne? Co bychom mohli teďka potřebovat. Je to tak? Já bych řekl, že asi ano. Máme jeden fire potion. Tu resistenci. Oh, mám si říct ještě jednu, kdyby náhodou. Ale golden apple si taky vemu. Ty se taky budou možná hodit. A tohle to se bude taky hodit. Šípy a luk. Tak.
Ty bloky nám budou muset stačit pro tuto chvíli. Já si dojdu ještě pro ty... diamanty. To jsem chtěl říct. Teďka nevím, kde jsem se tady prokopával. Někde u kraje to bylo, ne? Tady? Ne. Ale vím, že to bylo někde blízko tamhle. Asi jo. To by dávalo smysl. Jo, takže tady je ještě jedno nižší patro takhle. Aha. To je vychytané. Tak jdeme dolů. Proti dia. Nebo si můžeme nechat tady. Ne, já si vezmu nahoru, protože bych na něj potom zapomněl, jak se tak znám. Takže ne. Žádné takový. Bereme všechno. Máme 10 dia. Kdybychom to přežili všechno, tak bychom si to vyenchantovali všechno. Nebo něco prostě bychom si z toho udělali. Buď meč nebo nějaký armor. Ale přemýšlel bych spíš nad mečem a krumpáčem možná. No, uvidíme. Podle toho, jak se to tady vyvrpí. Tak jo, jdeme na věc. Jdeme pokročit trochu níže. A tady slyším někde to mrňavýho zombíka, který tady je taky přidaný od 1.6. Tak pokročíme tady, když tak takhle dolů. Dáme to takhle jednoduše. Tak. Hop. Wow, ale tady vás je teda, chlapci. Je tady někde z kraje takhle nějaká truhla? Tam je, super. Doufám, že teďka ty skeletoni mě nesejmnou. Tyjo, plno krumpáčů. To je super, vezmeme si jeden akrát. Takže tady máme zálohu krumpáčů. Tady máme další stejky, OK. On se dá vlastně udělat tohle, no jo. Já na to zapomněl, je dvakrát na to kliknete. Levým tlačítkem. Tak a co tady máme? Sklo. Čemu nám bude dobré sklo? Já bych řekl, že asi k ničemu. A proto ho tady Barea přidal. Abychom byli naštvaní. Hlavně neumírej. Potřebuji to tady co nejvíc osvětlit, ať se tady nic nespavnuje. Ale že vás tady je, chlapci. Ještě, že máme silný meč. Díky bohu za to, ty, že jsme ho našli. Tak, pojď. Co, půjde to? Ne. Necháme to být. To by bylo čítování, abychom získali takhle disk. Nebudeme to riskovat. Tak. Jo, tak pavouci. Jděte někam. Ještě, že mám proti vám... Ne, skeletoni, nechte toho, nechte toho. Víte, že já vás nemám rád. No jo, jen si všijte po sobě. Dobrý, uf. To bylo těsný. Tak, máme tady další truhlu. Zlatý brnění, to máme zatím komplet, takže... Nepotřebujeme další. Plno expo dalších. Ne, už jde po mně. Čím blíž jste, tím rychleji střílí, to je ten problém. Kašlat na vás. Ne, jde po... Jde sem? Jo, jde sem. No tak, nech to. Tak, díže tady. Tady proběhnu. Ničeho si nevšímat, radši to tady osvětlit. Člověk nikdy neví, co na vás může všechno tady přijít. Tak pojďte. Jak jsme na tom? Ha? Dobře. Jo, TNTčka, stejky. TNTčka by se možná hodily časem. Já se nechci moc blízko přibližovat. Hej, co ty tam jako zkoušíš s tím masem? Hm? Co? Si myslím. Je tady nějakou mám zase. Zase sklo a maso. To máme podle mě dost. Tady máme vodu. Ta by se mohla hodit. Lebo lava everywhere. Vezmeme si dva kyble. Já bych se docela rád podíval do tamty truhly, akorát, že tam je moc příště, takže se na to vykašleme. A já nechci spawnu hlavně gasty. To by bylo nepříjemný.
Tady v titlu. Teď mi zaskočilo. Jo, tady jsou ty. Takže jo, pokročíme dál. Kdáče mi došly už torče. No zkusíme jít prostě níž. Jak to tam vypadá? Doufám, že nikdo se nejde. Ha? Ne. Jdeme níže. Šupí to prsto. Tak, nádra. Tak. OK, ale tady by se nám ty torče hodily podstatně víc, než by člověk čekal. OK, takže se pokusíme vrátit úplně nahoru. Což bude asi trochu hardcore. Protože schody jsou až tamhle a já nevím, odkud jsem skákal a jde proti mě ten malý zombík. Pojď sem ty prcko. A ty taky. On má lopatu! A už nemá. Se potřebuji dostat nahoru. Tady je creeper. Alespoň takhle, prosím. Tak, super. To bychom měli. Tak, a jsme nahoře. Jsme v bezpečí na chvíli. Ne, nejsme úplně nahoře. Až tamhle jsme. Ty budeš mrtvej. Tak. Chtěl by to lepší brnění, no. Zlatý nevydrží moc dlouho. Kože by bylo slabý se taky nedá říct. Ty nikam nejdeš. A ty jako taky ne. Co se o sobě myslíte, hoši? Tak já budem potřebovat více dřeva. To mě vidí jako na takovou dálku? To není možný. Au. Au. Ty vás je tady fakt hodně. Soustředím se. Tak. Tím pádem. 44 torček. To je dobrý. To je dobrý. To je dobrý. Tak. Co se máme? Asi nic co. Žebříky, ty se... No, kdo ví. Ty by se mohli hodit časem. Nebo při nějakém úprku takhle. Tak jo, ale meč, ty jo. Diamantový je podle mě teďka zbytečný úplně, protože bych si ho rád to enchantoval. Takže... Tak. Takže si uděláme takhle náhradní. Krumpáč máme ještě jeden. Takže by mohl taky stačit. A jdeme zase dolů, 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 dolů. Kudy jsme šli? Nebo jsem vyskakal tady nahoru, o, to je jedno. Kašlat na to. OK, a teďka se někde probojovat ještě dolů. To jsme taky už byli níže, ne? Teď jsem zmatený, počkat, tenhle meč. Tenhle. Ty, kudy jsme tam šli? No, tak se prokopeme znovu dolů. Bože. To jsem nevychytal. OK. Ne. Takhle to nechci přesně. Takhle to chci. Půjde tady takhle níž. Půjde. Půjde. Děláme si takovýhle schůdky. To máme co nejblíž. Ku prku. Tak, a už někdo po mně šije. Jo, skeletoni, jasně. Tak. Teď si zombíku se snad zbavíme, co nejrychlejc. Ou. Dammit. Jen se prostřílejte mezi těma zombíkama takhle. Tak, vedle, vedle. Oh, dobrý. Fuj. Tak, a honem. Jídlo. Oh, super, tak to bychom... Oh, diamantový meč. To nedává 6 a tak, 7. Takže to není zas tak o moc lepší, ale vezmeme si to cestou zpátky. To se nám tuto bude hodit. Tak, to bychom měli. První spawner. Teďka druhý. Nice. Tady rychle. Tady máme zlatíčko. To se taky bude muset asi vybrat. A nebo že by to bylo dělaný jenom na blok takhle? Ou. Ale bych na ně zapomněl.
dobrý, jsme 30. level, to nám stačí úplně bohatě. Úplně bohatě nám stačí 30. level. Ale budeme mít i víc asi. OK, Ender Pearly. Ty si vemem. Se taky hoděj na úprk. Tak, poté. Tak, tam je ještě jeden spawner, ale ten už nepotřebujeme. Bottle of Enchanting. A jdu pryč. Jdu pryč. Jo. Takže, teďka. By mě zajímalo, jestli potřebujeme jenom to zlato, anebo jestli je fakt ten někde CDčko. Já to dělám zatím tak, že prostě vybereme to zlato všechno, asi. A prostě ho vypálíme, nebo něco s tím uděláme. A já už nevím, jestli zlato nemáme náhodou. To je taky právě ten problém. Já bych mohl udělat jednu věc. Tohleto. Jo. Jo, OK. Takže takto. Nice. Takže máme tady CDčko, 64 Bottle of Enchanting. Plno diamantů opět. A ještě tady dole nějaká truhla. A zase plno stejku, tak ty si vemu taky. Super, tak to bychom měli. Tak to bylo lehký. To bylo lehký. Kolik máme těch zlata? 11. To nám stačí na blok. Super, tak to jsem přesně chtěl tohleto. Tak to bychom měli zdolaný nejspíš. Půjdeme zpátky. No jasně, bochni si tam. Proč ne? A pořád hořím. To je nepříjemný celkem. A dobrý. Tak jo, teďka se co nejrychleji dostat nahoru. To bude jaký věc asi. Já bych se mohl teleportovat. Oh. Dobrý. Trfil jsem se nějako přiměřeně celkem. Jo, víš, už to ani nejde. Dobrý. Trefili jsme se. OK, ale máme tady strašně moc věcí. A já jsem si nevzal ten... Já jsem chtěl ten diamantový meč si vzít. Když máme plno diamantů. Ale z toho by se dal udělat armor. Já nevím, teďka mám trému. Jdeme proto ještě. Vidíte někam. Teďka udělal kamikace. Kamikace! Jo, díky. To jste mi fakt pomohli. Vezmu si jablíčko radši. Jo, to bylo rychlý. Oh, damn it. Počmu níž? Kde je ta cesta? To není ona, že jo? Nebo je? Jo je, OK, tady byly někde ty meče. Bylo to tady, že jo? Prosím. Jo. Tak jo. Teď se dostat nahoru. A prcháme. Prostě plnou čáru. Hodíme tam zase perlu někde a... Tak tohle bude mazec. Těsně. Těsně vedle, hoši. Prosím, tref se. Tak tohle je nepříjemný. Ty vogo, fuj, ještě že ty jablka máme. Jo, trefil jsem se, dobrý, Tak to bylo teda těsný. Jako mít čand. Kdybych nějaký měl. Ježiši, nechte mě být na chvíli. Potřebuji se dostat do tamhle ty truhly, kterou mám někde. Tam na druhé straně, Super. Tady ty truhle jsme boli? Co v ní bylo? Plno věcí. Ani se tomu nedivím. Já mám tolik potom věcí u sebe. A považ se sem jít. Ty chceš Spartu, jo? This is Sparta! Vidíš, že teda. Jo, ten si vemu. OK, plno stejků. Takže stejky berem, všechny. Tak, a já bych řekl, že si vememe ještě dřevo a půjdeme pryč. Prcháme na naši základnu. Respektive začátek. Nevím, co znamená teda tady to. Jaha, a tam teď jsme se asi sem dostali, co? Jasně.
nebudeme mít dostatek bloků. Tohle nám bude muset stačit. Tak jo, to bychom měli. Tak, nice! Ha, a jdeme odsaď pryč. A už se sem nikdy nepodíváme. Nebo já asi jo, protože si půjdu ještě pro ty věci. Možná, ale jenom možná. Takže... Ne, hlavně teďka neumírej. Hlavně teď neumírej, hlavně teď neumírej. Uf, těsně. Co tady jde po mně pořád? Nic? Ty ani nevím, kde jsem, jsou úplně dezorientovaný. Tamhle je loďka, takže odtamtud jsme přišli. Takže jdeme tam, honem, máme CDčko, máme. Tak prcháme na náš ostrůvek. Tady to je taky plno. Tak jo, jedem, čupi to presto. A to máme za sebou. Tak jo. A začínám již žízeň, což je možná i poznat trochu. Tak už jsme skoro doma, jej. Ne, tak to jsem nevychytal, dobře. Trochu jsme se vymlátili, fajn. Ještě bude celkem dlouho noc a silverfishe fakt nechcu. Silverfishe fakt nechcem. Já jsem se zapomněl zbavit těch všech spawnerů, co tady byli. Do dolu. Tady je bezpečněji. Aha, tak ne. OK. A jsou tady nejspíše... Co tady děláte, skeletoni? Chcete umřít, co? No, já si myslím. Tak jo, máme tady enchanting, takže... Modleme se. Jo, no to je jenom na 28. level? What the hell? Tak to je jedno. Sharpness 3 looting 2. Dejme tomu. Dejme tomu, že to jde. Tak, když už jsme u toho, tak si potom vytvoříme armor. A já bych mohl rovnou na sebe... Ty jde někam už. Ještě fakt nebavíte, zombíci. Tak. Víc se to tady osvítíme. Vyházíme si ty Battle of Enchanting. Tak. A ještě máme další, 64, super. Tak schválně, nakolik nám to vyjde. To je 25 levelů, 26 dokonce. To není zase tak špatný. Na druhou stranu. Potřebujeme stejky. Ne, tudy. Tak. Šupit presto dolů. Tak, nádhera. Co tady máme? Diamantový blok. Zapomněl jsem na diamantový blok. A Ironusovi žádný nemám zrovna. Do pytle! Anti fail. Ale další diamant. Máme pec. Teda nemáme pec. Uděláme si pec. Tohle jsem chtěl říct. Tak. Tady si dáme mezi to krafťák. Máme dostatečně dost koblu, takže si to tady vypálíme. A vypálíme to teda dřevem. Zlato, tak. Tohle můžeme oddělat celý. Tak, tohle vyházíme všechno sem. Ať v to nemáme bordel potom. Tak. Uděláme si z toho teda jeden blok. A zbylo nám to na vršek akorát. OK, no. A jeden diamant zbyde. Máme i to. Takže... To bychom měli z krku. Takže máme diamantový blok. OK. Potom budu potřebovat ještě jednu torči. A ještě něco mi chybí. Jo, disk. Ten budeme potřebovat. A z toho bychom vlastně taky prakticky měli něco dostat. Pokud se nepletu zase. Oh, ale ty tam děláš jako co, creepře. Geronimo! Ha! Oh! Ne, ne! To snad ne, to si děláš prču. To si ze mě děláš srandu. Že ne.
Fajn, tak to se nevychytal. Ještě jsem tam nespadl s tím diamantovým blokem. A snad jsem si ještě jedno CDčko nechal na tomto místě. Tak to se nevychytal, fakt jo. Tyjo, tak to mě štve, přišel jsem o diamantový chestplate. No nic no, co se dá dělat, hold, každý se jednou splete. Takže jo, našli jsme CDčko, který nám spadlo do lávy, jako chestplate a... Takže to bude dneska asi všechno. Pokud se vám tento díl líbil, zanechte like, popřípadě odběr a uvidíme se u dalšího dílu z této epické mapy. Takže se mějte a zatím čus.